Takže čau a vítejte v novém roce zpátky na Potítku. Vrátil jsem se z Číny, takže konečně zase v pořádné kvalitě zvuku i obrazu. A jelikož se začínají pomalu, ale jistě blížit maturity, tak jsem se rozhodl, že už zanechám dělání videí, která spíš zajímají mě, a pustím se zase zpátky do videí, která se hodí k maturitě. Takže dneska se vrátíme opět do Ameriky druhé poloviny 20. století. Už jsme se dívali na Kerouaka a dneska se podíváme na Josepha Hellera a jeho slavný válečný nebo protiválečný román Hlava 22. Takže zase jenom takové ty klasické informace, omáčka. Joseph Heller se narodil, myslím, v roce 1923, umřel nedávno, v roce 1999. A jeho zdaleka nejznámější dílo, román Hlava 22, vyšel v roce 1961. Tady je zajímavé, jak v hudbě občas máme takovou tu kapelu, říká se One Song Band, že, která nahrála jedinou písničku, kvůli které se proslavila. Joseph Heller je podobný případ, on napsal docela hodně knížek, ale žádná se ani zdaleka kvalitou ani slávou neblíží Hlavě 22. Na tohle na druhou stranu on měl vtipnou odpověď, protože ho jednou konfrontoval nějaký novinář v rozhovoru a řekl mu, jak to, že už nikdy nenapsal ani zdaleka tak dobré dílo, jako je Hlava 22. A on odpověděl, v češtině to nevyzní, jako who has, takže kdo vlastně napsal nějaké dílo aspoň zdaleka tak dobré jako Hlava 22, že? Takže stručně jenom k ději a opět, jako vždycky, nemá smysl říkat děj, protože děj je extrémně komplikovaný, komplexní a tady platí víc než u jiných knížek, že pokud jste tu knihu nečetli, tak si rozhodně neberte k maturitě, protože učitelé tam budou mít stovky způsobů, jak vás nachytat na tom, že jste to nečetli. Protože je tam spousta situací, které prostě nejde zapomenout, pokud si tu knihu četli a je jich tam hodně moc, takže přečíst. Takže o co tam jde? Odehrává se to za druhé světové války, někdy v letech 42 až 44, na italském ostrově Pianosa. Mimochodem na Wikipedii z nějakého důvodu stojí, že to je fiktivní ostrov, není to pravda, ostrov Pianosa skutečně existuje u břehu Itálie, takže pokud víte, jak na to, můžete opravit Wikipedii. A vlastně hlavními postavami jsou vojáci. Odehrává se to na americké letecké základně a oni, většina těch postav jsou letci. Jo, nejsou to stíhači, jsou to vlastně letci bombardérů. A tahle kniha je v mnoha ohledech přelomová, jednak tím, že samotné to označení Hlava 22, to z toho se stal vlastně fenomén nebo koncept, který používáme i v běžné řeči, že řekneme o nějaké problematice, že to je prostě Hlava 22. Později vysvětlím proč. A také proto, že to je jedna z prvních děl, ve kterých se celkem výrazně právě uplatňuje vliv postmoderny, o čemž jsme mluvili nedávno. Proč mluvím o postmoderně a o tom, že nemá smysl říkat děj? Ta kniha je strašně rafinovaně psaná. Pusťte si možná ještě taky díl o narratologii, který jsme publikovali asi před půl rokem. A tam zjistíte, jo, narratologie je teorie vyprávění nebo teorie výstavby prózy. A na Hlavě 22 si můžete vlastně ukázat úplně všechny koncepty, kterými se narratologie zabývá. Takže v Hlavě 22 se neustále skáče v čase, dopředu, dozadu, takže analepse, prolepse, jak vidí narratologové. A dějí se tam třeba takové věci, že jedna událost je nahlížena z různých úhlů pohledu a zároveň vzhledem k tomu, že se tam hodně skáče v čase, tak třeba je vám prezentovaná nějaká situace, kdy vy vlastně nerozumíte polovině z toho, o čem se tam mluví a celý ten příběh vám začne zapadat dohromady až ve chvíli, kdy se vlastně dozvíte v pozdějších kapitolách, co které události předcházelo a tak podobně. No, taky Hlava 22 je jedna z těch knih, které se rozhodně vyplatí číst víckrát. A zároveň pokud následuje nějaký vysokoškolák, který ještě neví téma bakalářské nebo magisterské práce, tak narratologický rozbor Hlavy 22 je výborný nápad. Vystačilo by to, myslím, i na disertaci. Co se týče postav, opět nedá se říct, že by byla jedna vyloženě hlavní postava, nějaký protagonista. Asi nejvíc času tam zabírá letec voják jménem Josarian. Nejsem si jistý, jak se to čte, protože je to Američan, ale to jméno je, myslím, arménské. Josarian, budu říkat Josarian. Ale je tam spousta dalších postav, desítky. Myslím, ty těch postav, která mají jména, která nejsou jenom nějaký kolem jdoucí. A vlastně každá ta postava má velice komplexní příběh. Takže nedá se říct, že by tam byl jako jeden nějaký ten protagonista, nějaká ta hlavní postava, ale jsou tam fakt desítky postav a všechny mají svůj zajímavý vlastní příběh, navíc uzavřený většinou v rámci té knihy. Asi víte, pokud mě sledujete častěji, že já nemám rád usoustavňování autorova života a jeho díla, ale třeba to budou chtít vědět někteří učitelé, takže to řeknu. Opět někdo by mohl tvrdit, že to je autobiografické dílo, protože sám Joseph Heller sloužil jako letec bombardéru. Ale
Tady je taky dobré vědět, že Heller vlastně nikdy nekritizoval svoje zkušenosti z armády a že Hlava 22 je sice očividně román antiválečný, pacifistický, ale on není namířený proti druhé světové válce, ale proti válce v Koreji. Jo? A tohle tam zjistíte třeba i z takových malých narážek, protože se to sice odehrává za druhé světové války, ale je tam několik anachronismů. Je tam spousta věcí, které časově nezapadají. Že třeba oni používají už počítače, které za druhé světové války neměli, ale při válce v Koreji už měli. A s tím taky souvisí mimochodem, že samozřejmě ta novela nebo ten román vyšel 1961, takže byl ohromně populární v 60. letech, samozřejmě kvůli tomu, že byly velké protesty Američanů proti válce ve Vietnamu. Pro nás je také Hlava 22 zajímavá tím, že na ní je celkem výrazná česká stopa. Jednak opět, pokud jste četli a vyznáte se trošku v literatuře, tak vás očividně muselo trknout, že tam je velká inspirace Kafkou. Jo, hrdinové Hlavy 22 se potýkají se úplně stejnými problémy jako Kafkovy hrdinové. Jo, boj proti nějaké byrokracii, proti nějakému neviditelnému zlu a takový ten pocit života v noční můře a bezvýchodných situací a tak podobně. Takže Kafkův vliv je naprosto očividný a zároveň taky přímo Heller řekl Arnoštu Lustigovi, že českému spisovateli, že by nikdy nenapsal Hlavu 22, nebýt to, že četl Haškova Švejka. Takže čeho si také ještě všímat v té knižce? Za prvé, co mě na tom asi nejpozoruhodnější je, už jsem zmínil ten problém s byrokracií, ta kniha je válečná, odehrává se za války a hrdinové jsou Američani, američtí vojáci, ale nepřátelé v téhle knize nejsou Němci. Jo? Jako Němci tam jsou symbolizovaný tím pověstným štěkotem flagů, že flagy byly ty vlastně kanóny protiletecké, takže ano, ale jinak vlastně se tam nepotkáte Němce v té knize, nebo jako nepřítele německého. V jedné scéně, jak víte, tak se s Němci potkají, ale nebudu prozrazovat. Takže skutečným nepřítelem těch hrdinů nejsou Němci, nejsou nacisti a fašisti teda v Itálii, ale vlastně jejich vlastní nadřízení. Armáda a ta byrokratická šílenost, která se tam děje. No a tím se dostáváme už teda k tomu, co především bych měl vysvětlit, co je vlastně Hlava 22. Jo, protože, jak jsem říkal, tenhle koncept se používá i normálně, se o tom mluví v politice nebo v právu. A s tím také ještě souvisí jedna věc, že často slyším podle mě dost špatné přirovnání, že Hlava 22 je něco jako MASH. K tomuhle asi lidi došli na základě toho, že se odehrává za války a je to dost často sranda, ale taky na základě toho, že v MASHi je ta jedna postava, už nevím jak se jmenuje, ten voják, který se snaží předstírat šílenství, aby ho propustili z armády. A tenhle motiv se objevuje i v Hlavě 22, ale tím ta podobnost končí, opět dostaneme se k tomu později proč. Takže co je Hlava 22? Jak víte, pokud jste četli knížku, tak tam jde o to, že ti letci musí splnit nějaký limit letů, aby je pustili z armády. Nejdřív to je myslím 55, ale potom ten jejich nadřízený, ten plukovník Cathcart se myslím jmenuje, tak ten vlastně, aby si sám zvýšil prestiž u svých nadřízených, tak neustále navyšuje ten počet letů, kteří oni musí splnit, odletět. Tady opět se úplně očividně ukazuje podobnost mezi Kafkou, především mezi Kafkovým procesem a mezi Hlavou 22, protože vlastně kdykoliv ti vojáci se snaží na základě nějakého pravidla dostat z té armády, například na základě toho, že už splnili ten počet letů, které musí odletět, tak jejich nadřízení, ta armádní byrokracie, vždycky řekne, že něco se děje podle Hlavy 22, což je nějaký prostě příkaz, nějaké pravidlo, nějaký zákon. A tady často se setkávám, když někdo vykládá tuhle knížku, já jsem si samozřejmě našel nějaké přednášky na YouTube jako anglicky, a často oni to zužují chybně, protože používají jenom jeden příklad Hlavy 22. A já se ho pokusím vysvětlit, protože to je teda asi nejznámější. Hlava 22 je ve své podstatě, to je situace, kdy hledáte brýle, ale vy ty brýle nemůžete najít, protože nemáte brýle a bez brýlí se těžko hledají brýle. Tohle známe už Maxi Psafíka, myslím. Hlava 22 spočívá v tom, že můžete se z armády dostat domů, pokud jste šílení. Ale aby vás pustili, protože jste šílení, tak vy musíte podat žádost o propuštění z armády s tím, že jste šílení. Ale tím, že podáte žádost, tak tím dokazujete, že šílení nejste, protože máte dost sebezáchovy na to, abyste podali žádost o propuštění z armády. Pro ty vojáky neexistuje žádná šance, jak se z té armády dostat, přestože už splnili všechny ty požadavky, které na ně byly kladené. Jo, ale tohle není jediný význam Hlavy 22, protože jak my postupně zjišťujeme společně s Josarianem, s tím hrdinou, tak Hlava 22 pravděpodobně vůbec neexistuje a je to jenom způsob, kterým ti důstojníci vlastně manipulují a ovládají ty normální vojáky.
tohle je asi nejvíc očividné ve chvíli, kdy jeden z těch důstojníků řekne, že podle hlavy 22 vojáci nemají právo vidět znění hlavy 22. Jo. Takže tím oni vlastně můžou dělat úplně cokoliv chtějí. Takže tohle stručně k tomu, co je vlastně ten koncept hlava 22. A pokud někde uvidíte někoho, že o něčem říká, že to je hlava 22, catch 22. Mimochodem tohle je taky problém s překladem, protože že to catch může buď znamenat jako zákon, paragraf, ale zároveň taky víte, jako catch je háček, že jo. A v tom originálním znění oni vždycky řeknou, yeah, but there is a catch, catch 22. Takže to je jazyková hříčka, která se nedá přeložit, no. Takže i tady asi platí, že pokud umíte anglicky, tak rozhodně si to přečtěte v originálu. A ještě poslední věc, kterou chci zmínit o hlavě 22. Jo, samozřejmě taky spousta dalších věcí, dal by se o tom mluvit hodiny, jako o každé knížce. Hlavně v americkém prostředí spousta těch postav zlidověla. Jo, jako my prostě máme ze Švejka svoje hlášky a všichni asi známe Feldkuráta Katze a tyhle ty věci, tak v Americe, v americkém kulturním prostředí je úplně běžné, že lidi znají postavy jako Hungry Joe a Major Major, což asi jako v Čechách není tak očividné. Ale teda, co jsem ještě nakonec chtěl říct, k čemu mě vede to přirovnání s Meshem. Hlava 22 je strašně zajímavá kniha v tom ohledu, že je to strašně zábavné, ale zároveň je to dost deprimující. Ale tohle jsem říkal i o jiných knížkách, třeba jsem to říkal o Mistrově a Markétce, tuším. Totiž, že Mistra Markétka je kniha velice vysoké literatury, která je zároveň hrozně zábavná. Když použiju tu nejstupidnější frázi, dobře se to čte. Ale tohle je ještě jiný případ. A to je taky důvod, proč nemám rád, když se přirovnává hlava 22 k Meši. Protože v Meši sice je přítomná ta tragická nějaká nota, ale v hlavě 22 to Heller dotáhnul do úplně nové roviny. Protože opět pokud si četli, tak víte, že ta kniha je strukturovaná tak, že v prvních asi 30 kapitolách převládá ta humorná stránka, přestože tam je vždycky na pozadí ten tragický podton válečný, ale to jinak ani nejde. Ale vlastně posledních asi 7 kapitol, někdy od kapitoly 37 do kapitoly 44, už vlastně se to odhalí, obnaží ta kniha jako prostě jenom protiválečný román, který už ztrácí humor a který jenom ukazuje hrůzy války. A přečetl jsem docela hodně knížek a myslím, že žádná není tak strašná, jako ne ve slova smyslu špatná, ale strašidelná nebo deprimující, jako je hlava 22. Jak jsem řekl, sledujeme příběh asi 20-30 postav a všechny ty postavy jsou dost vykreslené na to, aby jsme si k něm vytvořili nějaký vztah a v závěrečných kapitolách začnou vlastně všechny umírat. A všechny umírají naprosto hloupými, brutálními a nesmyslnými způsoby. A jenom uvedu pár příkladů. Samozřejmě spoiler alert, jo. V těch videích je to tak vždycky. Abych vzal nějaké příklady, jo? Zmínil jsem Hungry Joe. Na tomhle si můžeme opět ukázat některé ty postupy Hellerovy, jako je absurdita, nějaké ty postmoderní postupy a tak podobně. Například Hungry Joe, jo, je ta postava takový zoufalec, který se za každou cenu snaží dělat fotky holek, většinou se jim snaží jako fotit spod sukní a tak dál, takové ty lacené postupy. A tvrdí o sobě, že před válkou byl fotograf magazínu The People. Což mu nikdo nevěří, že? Protože on evidentně neumí fotit a je to zoufalec. A my nakonec zjistíme, že on skutečně byl fotograf tohohle slavného magazínu nebo časopisu. A zároveň Hungry Joe má celou dobu té knížky Noční můry, ve kterých se mu zdá, že ho dusí kočka jeho spolubydlícího. Hungry Joe umře tak, že ho udusí ve spánku kočka jeho spolubydlícího. A tohle je jenom první z těch způsobů. A nám vlastně ty postavy, no nám, ty postavy začínají umírat. To je vlastně kolekce hloupých a strašných způsobů, jak někdo může umřít. Ať už je to, že vás udusí kočka, nebo ať je to asi nejvíc zdrcující kapitola vlastně je ta, ve které znásilní a zavraždí tu prostitutku Michelle, což je vlastně v té knižce asi jediná postava, která je, řekněme, nějak dobrosrdečná, nebo má skutečně dobrý charakter. Jednoho toho kamaráda omylem rozsekne vrtulo letadla, že jo, které přelétá těsně nad zemí, nebo aby se ukázalo. Další slavný moment je, opět těžko se to překládá, ale Josarian je v nemocnici a nějaký ty členové tajné služby se domlouvají, že zmizí jeho spolubydlícího nebo spolupacienta. A tak Josarian přimítá, jak by mohli někoho zmizet, když to ani není gramaticky správně. No a když se pak vrátí na pokoj, tak jeho spolupacient už tam není. Že? A v tuhle chvíli už se to nám tu pomalu překlápí spíš do roviny vlastně orwellovské. No. Takže Hlava 22 je knížka, která rozhodně stojí za přečtení, stojí za několikanásobné přečtení, stojí za analýzu, ale rozhodně si ji nečtěte, pokud nemáte dobrou náladu, anebo pokud se chcete jenom pobavit. Jo, to už je lepší asi ten dobrý voják Švejk.
Tak. Takže tolik tedy k hlavě 22, aspoň stručně. A je nový rok, blíží se maturity, takže jak jsem říkal na začátku videa, budeme teďka dělat hodně videa na přání, takže pište do komentářů. A příště se teda podíváme na jedno z těch nejvíce užitkových videí, protože to je krátká kniha a je v každém seznamu četby k maturitě na Hemingwayova Starce a moře. A moji PR poradci a marketingoví agenti mi poradili, že prý mám na konci každého videa říct, že pokud se vám video líbilo, tak máte dát like a pokud ještě nemáte odběr, tak dejte odběr.